posílej. Takže kamaráde, takže jsme se našli někde v neznámém prostředí, kde se to jmenuje, jak se to jmenuje, kam jdeme? Do vojenského. Třicet mil za nic pro nic. Pojď, jdeme kouknout, co to je tam. Jenom hlavně dávej pozor na nohy. Protože tohle je nebezpečná stezka, tak jdeme tudy. Je to nebezpečná hra, ale jak se říká, ten, kdo si hraje, ten si zahraje pěkně. Takže more, Karol, pojď. Co se bojíš? Pojď, more. Co tady je bezpečno, ty vole. Pojď, lidi jsou tady, more, viděj nás. Víš jak? More, Karol, co se bojíš, pojď už. Takový lidi chtějí dělat Ghost Hunters, more. A proč vy ne, však jdeme, more, jdeme do dobrýho. More, pojď sem, co to je? Tak hoši, právě vám říct, kolega mě nechal ve štychu. Teď kdyby tady něco bylo a napadlo mě, jo, tak prostě rest in peace, OJ. Víš, co ti mám říct? More, more, pojď sem. Chudák. Nevěří Pánu Bohu. Ale vylezej, já tě pušnu, more. S tou tvojí rycí velkou. Hele, vytáhnu, more, svůj zbraň. Jo, a prostě jdeme, more. More, pojď, Karol. Co, však koukám na mapu, ne? Hoši, hoši. Ale tamhle pěšinka vidím. No, potřebuji vytáhnout svoji zbraň. Jak vytáhnu moji zbraň, tak idem. Takže, pojď, Karol. Necháváš mě tady, jo? Neboj se. Kdo se bojí, nesmí do lesa. More? Co to je? Co? More, proč je to všechno takhle neviditelné? More, Karol? Co, more? Počkej, až si udělám, more, pistol, tak ho, more, zabiju. A to je sova, vole. A jestli chce frajer, tak dostane bullet in the head a stabbed in the neck. Co se bojíš? Carlos! Karlo! Kajo, pojď se napít, toto je moje všicko. Vidíš? Tamhle je pěšinka, more. Dík tady, co to je? Tady vidím tu, dík tamhle, Karol, more, jak se bojí, jej. Ale Laci, nemůžeš držet dvě zbraně. Nůž a pistol. Co ti jebe? Ale víš co, Halda? Karol? Potřebuji, pojď sem. Zapni plán B
Pánvi, protože toto je hustý. Slyšel jsem to jak ty voices. Ale já se nebojím. Ty zlomí more žebra, ty kokot. Hej. Where are you, motherfucker? Karel si šestý jak běhal. Podrž to. Potří mi ten telefon. No. Odkud jsi se chtěl vyběhnout, ty zmrdě? Ticho. Neboj se. Nevěříš, no. To byla sova. Jo, mora, sova utíká po zemi, takhle, mora. Dostala nohy. Co ti povím? Uka, podrž mi ten more telefon. Jdu udej po hlavě, hej. Mě by zajímalo, proč by to... Vidíš, tam je pěšina, more. No jo, mora, ale ty jsi to neslyšel, mora? Jak dobrý. Kdyby jsi tam byl se mnou dole, tak se ne to. Ale... Slyšel jsem, no. Jak by běhal ve mně. More. Stejně. Na hůl. Už nemůžu držet to konci najednou. Hej to za... Tak jsme se měli dostat, more, do tajemného bunkru, ale jak můj kolega prostě vypadá, že si asi nějak blekl. Víš jak? More, ti povím tak, keď věříš Boha, víš jak věříš Boha, tak se nemusíš bát. Bůh je tu, Ježíš Kristus tě opatruje. Amen, Spiritus kámeň. Víš jak, ti povím, ale... Tak počkej, kolik je hodin, more? Počkáme do 3, do 4 a půjdeme? Když se bojíš teďkom? Ale já se nebojím, já bych šel i teď. Já si to viděl, jak jsem dal do pozice. Ne. Jak po něm začali střílet, more, s šipama. No, po mě budou střílet s vagínama. Kde to nesedí na to stane? Kde? More, vetřelis predátor. More, Karo, pojď už, ty vole, ty se hadíš. More. Já jsem slyšel, jak tam někdo chodí, viděl. Ne, já jsem slyšel, jak utíkal. Já jsem slyšel od tam půjde, kde chápe, takhle. Jo, já jsem slyšel, jak by utíkal takhle. Chápeš? More, kde to jsme, more, vlastně? Někde 40 nebo 50 mil, ne? To spíčím někde, more. Jo, no. Ty pičo. Zjistím, můžu to vypnout a zjistit, keď ti povím pravdu. Kolega musí se popatrať. No, fakt. Mrtartíky. Halo? Nikdo. Vemonou To, jak tady jsme. Keď ti povím já, jak jest. Nemám nič mě. Morale, jak jest tutaj, nie? Ja pierdolę, tak... Toto jest tak zajebaný místo, ne? Či povím, ale tu kolega, ne? Koležka more zajebal, ne? Málo žola jaral, ne? Nečpal ještě nič, ne? Co ti povím, ne? Kukaj! Dík, more, 50 mil, more, někam do vesnice, more. Neznámá prdel. Jo, a slyšíte tady Lycans, Lycans, který běhá. Já jsem přemýšlel, že se přidám k ním, víš jak. Že se slíknu a si mě bude vidět na týho přes tu tmu. Ale kolega nechce mě natočit, prej. Já chci líbit být. Víš jak. Dobrý, more.
Se bojíš, jo? Co se bojíš? More, spadnu z kopce, jdeme pryč, more. Jdeme se projdeš takhle dokola. Tam jsem viděl pytel, more, trávy. Vezmeme ho po cestě. More, půl zmál, nebo co uderím po šíji. Kolega se vylekal. Dík tam, more, tady už nasekaná, more, zelenina. Keď se jich pryč ubalíš. Tady mě to zajímalo, co to je. More, keep out, hoši. Keep out. Dangerous. Tady už poslali helikopteru. No. Vesmírná loď prichází. More, dík tady ty zbraně. Vem si týč. More, vem si trubku a jdeme. Ale tak ty jsi malý, tak si vem větší. Hej. Who the fuck are you? We are doing ghost challenge. We are doing ghost hunters. We talking with the ghost. Are you ghost? Are you ghost? How long you living in this forest? Are you ghost? No a ona byla ve mně, ale. A bez světla, bez ničeho, mora. Aha. Hello? More, telefon se mi, more, zasnul. More, proč se mi zasnul telefon? Počkej. Což to fakt byla, more, ghost? Co právě, mora. Hello? Anybody? What the fuck, bro? Mora, já jsem ti říkal, že tam nechci jít a viděl, proč tam nemá jít, mora. Co říkal, křičela gang komu je, nebo? A jdeme pryč. Když zavolá Benga. Tak to není ghost. A tak jdeme, zavolá, chuj. A co, když přijdou, tak já jim řeknu, že děláme ghost hunters. Mora, chuj. More. Tady je to otevřený, tady není more no passage. Mora, ale lekl jsem se, ty pičo, mora, to je hello. Neřekla hello, ne? Jo, mora. To ne takhle, jo, mora. Hello in the garden. Ty. Takže ona byla dole, mora. Ve tmě, ne? No. To jsem se lekl, mora. Ale tady není no pass, no ne to. Jedno, aha, chuju. Počkej, vidíš tady někde no pass? A tak tady má být právná, mora. Ne, tady je otevřená pěšina, vole. Ale což to fakt byl, to duch? Se bojíš? Hello? To zavolá policajti, mora. More, což to byl fakt liken? I don't like you. Ty nám začne houkat auto, mora. Liken? I don't like you, liken. More, ty vole, liken? I don't want no liken. Jestli chceš, můžeš si tam jít a jdem mi klíčem od auta. Liken? I don't like you, liken. More, tajemnoplný svět. Musíš vidět, jak je. Ano, tady more mistří Ghost Hunters. Neboj se žádný duchů, bu, bu, bu. Rozjebu ti hubu. Dávaj pozor, more, to je MC Chronicle OG. More, what the fuck, bro? Dík tam, more, co to je? Tamhle, dík, more. Tamhle, Karol. Nevidím. Tamhle, more, co to je, dík, ty oči, more, Karol. Tamhle, ty kokote. Pičo, mora. Karol, co to je? Nevím, mora. Hej, Karol, drží auto. Liken. What the fuck? Drží auto, mora.
Ty, já nemám klíček. Co to je? Karol. Vytáhni klíče s Baťou, dělej, já budu bránit. To fuck je tam? Muri, kde to je? Karol, kde to je? Co to bylo? Karol, kde to je? Nevím, mora. Karol, ono to tam není. No. What the f... More, viděli jste to, hoši? What the fuck is was that? More, kde to je? What the fuck? More, kam to šlo? More, co to bylo? Proč se bojíš, More, tak aspoň zjistíme, co to bylo fucking, co když to bylo Skinwalker? More, co to bylo? Viděli jste to tam? Pičo, More. Ty pičo, More. More, co to je? Chupacabra. To je jak chupacabra. More, vidíte to? More, to je ten Skinwalker, ne? Skywalker? No vidím, More. No ale jako neodhodlám se tam jít. Pičo, co to je za černý stín? Já mám to... More, mám pistol, všecko v sebe, More. Chápete, teď se mi, More, zhasnu. More, je to pryč. Hoši, je to pryč, More. More, jdi do prdele, ono to je pryč. Já vám to rozsvítím takhle, abyste viděli. More, ono to je pryč. More, pojď se vojít, venga. Počkej, More, já chci zjistit, co to bylo. Co když to byla chupacabra? Toto byla, More. Toto je, More, italská šíňa. More. Tam je to. More, co to? Nevím, More. More, co to je? Karol, co to je, More? More, co to je? More, to je strašidelný. Jdeme pryč, More, já jdu pryč. Poníž, Mora. Ne, More, to není ty nová chupacabra. Chupacabra, More. More, to není, More. To je chupacabra, More. To je italská švíňa. To je chupacabra. More, Karol. More, co když ta žena fakt byla ghost? No to jdem pryč, ti to říkám, More, tak Mora, chuj si. More, já se nebojím. Chápeš? Byl přijel Benga, co budeš bát. A proč, More, že dělám, More, Ghost Hunter na poli? Nechuť to. More, co to bylo? To tam není ani. More, vůbec to nevidím. To byla chupacabra. Mora, pojď mi spát. Dobrý, More, ty vole, vidíš. Ale co by ti měli udělat, ty? Tak dobrý, no Mora. Co ti udělat, fuj. Nevím, More, ale jsme ty vole někde tady kolega, More, jsem vylekal. Protože jsme viděli chupacabru. Karol, co to, More, co to bylo za hlad, More? To nebyla chupacabra. Chupacabra, More. More, Ty jsi fakt dáře. nemáme dálkový, tak budeme používat jako ten. Tak si vás přidám. To vás nechám. Všechny. Tady chupacabra. More, hoši. Tady kolega se vylekal, ne? More, dobrý. Karolík. Bez bagety, bez ničeho. Bez vači. Hoši. Že kolik je hodin, Mora. Kam mě vzala, kolik je hodin, Mora. A je to 50 byl.
Ale dneska tady asi přespíme. Jo, všechno světla nám nesvítí. Jo. Pravdu mám říct. Dneska tady přespíváme. Jo. Nevím, jestli mě jde vidět. Tak abyste vy mě viděli, dneska tady přespíme. A začínáme novou more show. Noční okrádání bytu. Začínáme novou show YouTube channel, víš jak. Noční vykrádání bytu SOS. Volej, když potřebuješ. Jo? Vykradem. Každýho prostě rychlovce blesku vykradem, necháme i vizitku, abyste viděli, kdo jsme. Říkáme si more rychlý blesk, SOS, noční more, vykrádání bytu, baráků, objektů, veškerých more materiálů, co jsou more ohodnocení a co mají nějakou cenu. Pravdu unášíme někdy, děti, kdybyste viděli. To nás benga, mora. Ne, sranda musí být, hele. Já jsem srandista, já jsem komediant. Říkají mi MC Chronical OG, když jsi to neviděl, tak teď to víš. Jo. Tohle je Karol G. Má velký ego. Karol G má velký ego. Jo. Říkáme mu Karol G ego. Ne, to je slovenský ego. Tohle je velký ego. Tohle je Velšan. To je velký ego, chápeš? Víš jak. No, tak musíme odsud jet, protože tam nějaká čupakabra se objevila. Ani očkovaná nebyla. Oši, ne, je to tak. Jdeme na tenhle barák. Čekáme. Pravdu jsme kecali. My neděláme kouzantrus. Jsme to jenom šli jsme to mám mrknout ze zadu. Jo? Říkáme si, víš, jak noční sbírka. Víš jak, pravdu, máme pár baráků už tady v obě. Jo no, tady kolega furt more spěšá, more kvůli policajtům. Víš jak, ale tady nech přijedu, tak já dostanem ještě, možná tenhle barák ještě stínu, ještě dodělat, ještě stínu dodělat. Tam byla, víš, jak ve sprši a frajer byl v posteli, tak jsme vyběhli rychlovce. Chápeš? Nechali jsme tam more materiál. More taxíka zavolala, ne policajti. More fakt potřebovala vodný z more. More, co fakt ale tam křičela? Nevím, more, to byla halda. Jestli chtěla horkej a vážnej duchní sex, bych ji udělal bych to takhle. Abracadabra. Bum, ona vleká. No, kolega. Hele, kdybyste náhodou chtěli sponzorovat, tak můj účet začíná 77 22 4 a 5 a tvůj 5582. A tady kolegy 55822. Jo, to není nightclub, to je bankovní účet. Potřebujeme sbírku, sbíráme fondy, všelijaký spotřeby. A klidně pošlete adresu, přijdeme vás vyčistit. No, teď už je tma. Teraz jsem jak ninja. Teď jsem jak tam, more, z toho. Z Talibánu. Taliban. Chápeš? No. More, a ještě ani dálkový jsem neudělal. Hej, more, tak ty...
Počkej, more, světla mi nesvítí, Karel. Zapni. Lík světla. Bum, hotovo. Budí světlo. No, takže jsme se ocitli tady. Někde neznámý cestě. Viděli jste tu bílý paní? No ale teďko, more, pravda taká. Dík tam ten bezduch. More bez ruky, bez nohy duch. Chudák. More, kde jsme? Já nevím. Hele, pravdu mám říct. Abyste to věděli, kolega, tady Štěpán. Štěpán? Štěfan! More, kde jsme? Otevři okno, horko je tady. Dobře jedeš, ale more, jeď, koukej na silnici. Neboj se. Bacha, more. More, zasni, ty vole, nevíš, jo. Neviděl jsem. To máš koukat na silnici, more. Však viděl. Ty pičo, co tady je? More, Žbitov. More, jdeme na cinterín? Jdeme na cinterín. Ale zoberem si podlásky z Adidasa. Bílý. More, tam je duch. More, ponoční. Frér, bez baťohu. Svačinu neměl. Zapomněl. Lítám, ale kudy kam chodí, more? More, hoši, já jdu udělat challenge. Jestli tohle uděláte jako já, kliknu se tu náha a půjdu do okny, jestli mě uvidíte. To na mě ukáže prstem, dostane 1000 liber, hej. More, ale já čul lajkena. Teď by se more, tu lajken zobjevil. Zobral more šiu. More, co tam bylo, hej? Ne, nekoukám. Jdeme tam se kouknout? Ne. Pojď, jdeme se projít ještě. Co se bojíš? More, lítá, more, objekt světlo. More, to chce, more, ubalit ještě raketu. Aby jsme nešli tamhle do toho asteroidu. More, diktády, co to je? Páne, kde jsme? More, kde to jsme? Já už vím, tady jsem byl včera. Tady mi fontánu, more, rozbili. More, přestaň mě natáčet, ty bala, more, Santa Claus. Ještě Vánoce nejsou. More. More, co jsi zrobil? Proč jsi zasnul, more, světlo? Ale já ani nevím kam. Podle té navigace. Tak jedu dobře. Jedu, ne? Jo. No to co ti je? Čo neser mě? Jedu z mostu. Já jsem z mostu. Ty jsi z mostu. Co? Uděláme si pár krouků na víc. Můžeme jsme asi zadozdili. Já vím, že se... Musíme si dát Nám chcíplo auto, more. Komu? Nám chcíplo auto, more. No nejde. Nám chcíplo auto, hoši. Říkám zajel, more. Vedle, more. More, Tak jsem řekl, že jdeme na baráky. SOS